Takže ještě jednou dobrý den, kolegyně, kolegové, dámy a pánové, milí hosté, zahajuji tímto 17. zasedání členů zastupitelstva městské části Praha 11. Srdečně na našem jednání vítám všechny přítomné členy zastupitelstva městské části i další hosty. V úvodu bych vás chtěl upozornit, že zasedání zastupitelstva je přenášeno online na webu městské části a přenos bude archivován. Dnešní zasedání členů zastupitelstva městské části bylo řádně včas svoláno a při zahájení je přítomná nadpoloviční většina všech členů zastupitelstva, takže je možno jednat a usnášet se. Zápis z 16. zasedání zastupitelstva městské části dne 21. dubna 2016 předepsali a podepsali určení ověřovatele bez připomínek. Nyní budeme projednávat program dnešního zasedání zastupitelstva. V materiálech vystavených na webu máte program navržený radou ze dne 9. května 2016. Na svých stolech máte nový program, včetně materiálu na stůl. Jedná se o body informace bez projednání, bod číslo 15, úklid a údržba zeleně na území Prahy 11, období 1.10.2015 až 30.4.2016 a od 1. května 2016 a bod číslo 16. Sandra. Takže nyní otvírám diskuzi k doplnění či připomínkám programu. Děkuji, nikdo se do diskuze nehlásí. Pan Sikora. Bude hovořit, či nebude hovořit? Nebude zapojit, to nefunguje, jasně ne. Až to bude fungovat. Hovořit klidně bez toho. Já se ptám. Ale špatně se ptáte. Už. Petr Sikora. Dobrý den všem. Já navrhuji zařadit bod projednání mimořádné dotace pro klub SKV Praha. Na minulém zastupitelstvu byla tomuto klubu přidělena mimořádná dotace ve výši 230 tisíc, přestože si nepodala žádost jako ostatní klub v dnešním místě. A přestože tuto žádost posuzovala Olška a následná sportovní komise, stačilo říct, že pan Farmačka je prostě jiný než ostatní a že je takový solitér a že bylo znát, to pochopí a žádost byla schválena všemi hlasy koalice. Mě na tom zaráží pouze skutečnost, že pro kluby z Jižního města, které si podali žádost v termínu a musela splňovat přísná kritéria, hlasovala z hnutí pro Prahu 1 z 18 zastupitelů pouze 4 pro přidělení dotace, zatímco pro žádost pana Farmačky podanou mimo pravidla hlasovali úplně všichni zastupitelé hnutí pro Prahu 11. V souvislosti s tímto nám přišel e-mail od občana, který měl potřebu se k tomuto vyjádřit a já jsem vám ho dal na stůl, abyste si měli možnost to všichni přečíst. V zásadě z něho vyplývá, že pan Farmačka starší, které chtěla podotknout, nemá žádný smluvní vztah na pronájem protičen Zdešek Mlíčovu a nemůže být tudíž příjemcem dotace od městské části Prahy 11. Já bych chtěl, abychom se o tom pobavili a zároveň si přeji, aby toto projednal i kontrolní výbor a na příští zastupitelstvu nás seznámil s výsledkem této kontroly. Děkuji. Zařadit prosím za bod 10. Děkuji. Další do diskuze pan inženýr Korbel. Dobrý odpoledne, Korbel, ještě město náš domů. Já už to dozvědnu na ten mikrofon. Takže já bych rád, na posledním zastupitelstvu jsme sice neschválili ustanovení pracovní skupiny časopisu Klíč, nicméně se jak
si snesla, usneslo zastupitelstvo, že se staví pravidla pro uveřejňování příspěvků opozice a všech zastupitelů časopisu Klíč. Takže já bych rád zařadil za bod 16, za bod Sandra, tento bod, abychom se dověděli, jaké fázi je, jsou ty pravidla zpracovávána a kdo je vedoucí té skupiny, která to je za to zodpovědná, aby ta pravidla vznikla. Takže pane předsedající, za bod 16. Děkuji. Ano, děkuji, beru na vědomí. Dál do diskuze pan Sýkora. Petr Sýkora, že jsme náš domov. Před sebou máte materiál, otevřený dopis zastupitelů městské části Prahy 11, který jste nechali na muži, abyste si ho mohli rovněž přečíst, měl vám přijít i e-mailem. Rádi bychom otevřeli pod prodloužení nájmu střední školy managementu a služeb o jeden rok. Z celého dopisu přečtu jenom poslední dva odstavce. Vzhledem na časový sled a zákonné lhůty týkající se dokončení, respektive vypracování projektové a prováděcí dokumentace stavebního povolení, výběrový řízení a tak dále, by prodloužení nájem smlouvy pro naši školu nenarušilo naplánování a realizaci rekonstrukce budovy, jejíž potřebu nespochybňujeme. Za významné výhody pro městskou část považujeme další příjem z pronájmu školní budovy a za další budova nebude prázdná, což v opačném případě znamená rizika vandalismu a jiné. Jo, takže já si myslím, že toto určitě stojí za to, abychom to projednali a že městská část tím, že vlastně ty věci ještě nemá připravené a tím, že bude moct rok pronajímat škole ty prostory, kde vám limit, to je částka, která je z mého pohledu velice zajímavá. A to, co tam pan Kačmář uvedl, prázdná škola, znamená chládající škola, já si myslím, že to rovněž stojí za projednání. Rovněž navrhuji, aby toto bylo zařazeno za bod 10. Děkuji. Martin Farmačka. Farmačka, TF 11, dobrý den. Já bych rád požádal o zařazení bodu 4 jako bodu pevného na 16. hodinu z důvodu přítomnosti občanů lokality Rostěli, kteří by se rádi této věci vyjádřili. Děkuji. Ano, děkuji. Dál pan Korbel. Já se ztotožňuji s návrhem pana Farmačky a akorát mám protinávrh v tom, aby tento bod pevný byl zařazen na hodinu pátou. Ano, děkuji. Technicky pan Jirava. Žádám o přestávku na poradu klubu. Ano, 5 minut na poradu klubu. Ana? Nebo ještě Martin Farmačka. Vydržte, prosím, kolegové. Technicky pan to samé, to pan Jirava, prosím, 5 minut na klub. Ano. A ještě vy chviličku vydržte. Pan Kováč do diskuze. Chce zařazovat nový bod, nebo... Kováč, ano, já k tomu bodu číslo 4, ta změna územního plánu na Rostělech, vzhledem k tomu, že tento bod nebyl projednán výborem pro územní rozvoj a životní prostředí, navrhuji, aby byl stažen z programu jednání. Ano, děkuji, beru na vědomí. Byli tady, Martine, ty jsi taky chtěl. Takže 10 minut přestávka na poradu klubu. Dál do diskuze přihlášen Petr Jirava. Já bych ještě navrhnul doplnit jeden bod před zprávou o činnosti výboru, bod doplnění výboru pro územní rozvoj. Ano, dál do diskuze pan Sýkora. Petr Sýkora, já jsem ještě zapomněl k tomu bodu prodloužení té nájemní smlouvy v střední škole Technika služeb na Šulhovce. Jenom říct, že
škola si udělala, řekněme, podpisovou akci a dodala nám, aby podpořila ten dopis, který nám adresovala, zhruba 400 podpisů, které samozřejmě já potom podám na podatelnické části, to máme tady sebou. 400 podpisů. Děkuji. Ano, děkuji. Další do diskuze. Pan Hrabal. Petr Hrabal, ČSSD. Já mám ještě jeden návrh, bod číslo 15, aby tento bod byl projednán. To znamená, aby to nebyla pouze informace, aby to byl bod projednání. Děkuji. Děkuji. Takže do diskuze se nikdo další nehlásí, končím tímto diskuzi. A prosím předkladatele, aby mě sledovali, já zkusím zrekapitulovat návrhy a budu se vždycky koukat, jestli předkladatel souhlasí či nesouhlasí. Čili vemu to odzadu, čili v tom pořadí, v jakém budeme posléze o tom hlasovat. Takže pan Hrabal předkládá to, aby bod číslo 15 byl změněn bez projednání s projednáním. Pan Jirava předkládá před bod výbory do volba do výboru pro územní rozvoj a životní prostředí. Pan Kováč navrhuje stáhnout bod 4. Pan Korbel navrhuje bod číslo 4 přesunout na 17. hodinu. Pak tady mám dále pana Sýkoru za bod číslo 10 zařadit prodloužení nájmu střednímu učilišti v objektu Šlohofova. Pak tady mám pana Korbela za bod číslo 16 zařadit bod ohledně dalšího nakládání redakce Klíče. A pan Sýkora za bod číslo 10, mimořádná dotace pro volejbalovou školu pana Farmačky. Ano, dobře. Takže děkuji za kontrolu a začínáme tedy hlasovat o zařazení nebo o zařazení či stažení bodů. Tak jo, zapomněl jsem Martina Farmačku. Napsal Farmačka zařadit bod číslo 4 na 16. hodinu.